Perfect, that's good. Let's just get in. To be very sebi. Look, he goes. Wait, Sam. Get out. What was this? Joj! Na remizu doma. Ale půlka mu snad chybí, nebo 10 jich chybí, tak? Až to je? Takže hrajou jako mladší, jo? Ne, nehrajou, on ho jich je tolik. On ho jich je. To vidím 1-0. Čistá pro nás. Zázraky se nedějí, to přesně zde dělí. Si to měl pokryt tělem a technicky, ale teď mi to nespěchá, rychle jsme zase dělat. Proč to nedal ty vole? Proč to odbalo? Hezky, hezky bal. To je prostě pomalé. Pojď tam. Hezky to bylo, to bylo pěkná předávka. Pojď tam! Yeah. Tak ještě jednou, ráno! Tady chybí štychy do stavu. Je moc vykrý. Ne! Pojď! Výborně! Naraším to už! Zada! Zada, Fido! Zada! Pojď tam! Jo! Mario!